Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem iPhoneu vypnout PIN k vaší SIM kartě při spouštění vašeho telefonu. Jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení, v detailu položky nastavení následně vybereme možnost mobilní data, zobrazí se nám detail položky mobilní data a zde klikneme na možnost PIN SIM karty. Následně se nám zobrazí detail této položky, zde už můžeme vidět možnost PIN SIM karty. Jak můžete vidět, já mám tuto možnost zapnutou. Každopádně pokud tedy chceme zadávání PINu při spouštění našeho telefonu vypnout, odškrtneme tuto možnost. Nyní kvůli bezpečnostnímu ověření musíme zadat náš stávající PIN k SIM kartě a pokud máme PIN zadaný, v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Hotovo. A jak můžete vidět, po malé chvilce tato možnost byla vypnutá. Takže nyní, když opět budeme spouštět náš telefon, už po nás nebude vyžadován PIN k naší SIM kartě. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.